Dobrý den, vítejte v EduTV. Jsme zpátky v Excelu. Dneska se podíváme totiž na to, jakým způsobem se dají převádět texty, respektive hodnoty, které jsou vlastně uložené jako text, přestože to tak možná nevypadá na první pohled, na číslo. Máme zde tabulku, kde jsou dva různé příklady. V tom prvním příkladu jsme měli za úkol rozložit rodné číslo a z toho rodného čísla zjistit, jestli se jedná v rámci pohlaví o muže nebo o ženu. Nevím, jestli se úplně orientujete v tom, jakým způsobem je poskládané rodné číslo, tak to na začátku trošku vysvětlím. Rodné číslo je vždycky rozložené na první dva znaky, které se týkají roku, následně jsou dva znaky, které se týkají měsíce a tam je právě ta důležitá indicie, protože u žen se k té měsíční části připočítává číslo 50. Tedy pokud se například žena narodila v desátém kalendářním měsíci, tedy v říjnu, tak má na místo čísla 10 ve svém rodném čísle šedesátku. Což je zrovna případ tady té druhé osoby. No a třetí osoba je také žena, která se ovšem narodila v květnu. Ty druhý dva, respektive první a poslední člověk, je vlastně muž. No a v téhleté tabulce máme vidět, že extrahujeme tu měsíční část z rodného čísla pomocí funkce část. Tu jsme si ostatně vysvětlovali v našem předchozím videu, pokud jste ho nestihli, tak na pravém horním rohu vidíte odkaz. No a jakmile jsme to takhle nastavili, tak ale vidíme, že přestože máme správně nastavenou funkci když, která nám kontroluje, jestli tedy to rodné číslo se týká ženy nebo muže, takhle ta tabulka vypadá značně feministicky. A jak to tedy opravit? Problém je totiž v tom, když se podíváte pozorně tak na čtvrté pozici vidíte, že to rodné číslo, respektive měsíční část z rodného čísla, která je vyextrahovaná, začíná nulou. A to by vás mělo tak trošku možná trknout, protože když bychom chtěli napsat 0,6 někde v Excelu, třeba tady na 0,6, tak se tam ta nula nikdy nenapíše. Jak vlastně bychom byli schopni napsat 0,6 v nějaké buňce? No, museli bychom si totiž nastavit, že ta buňka bude takzvaně textová. To znamená, Excel nebude řešit jejich hodnotu a pokud tam zadáme 0,6, tak tam tu 0,6 prostě jednoduše nechá. Ale tady ta 0,6 přesto je a je to známka právě toho, že s tím Excel pracuje jako s textem. Koukejte. Já si tady vedle udělám takový test. Budu kontrolovat, jestli velikost téhleté buňky, to znamená C5, je například větší než 12. 10 není větší než 12. Očekávám tedy, že by se tam měla napsat nepravda. Jakmile to potvrdím, tak mi ovšem Excel vyvede z míry, protože napíše pravda. A je to právě proto, že on neporovnává číslo 10, ale text, který je složený z jedničky a nuly. A v tom je právě ten zakopaný pes. V Excelu existuje samostatná funkce, která se jmenuje hodnota. Našli byste ji na záložce vzorce, tady v textových funkcích je funkce, která se nazývá hodnota a ta převede textový řetězec představující číslo na číslo. Nicméně na můj vkus je to zbytečně složitý a komplikovaný. Tak si ukážeme jeden takový fígl, který normálně není tak úplně jako jednoznačný, asi by vás nenapadl. Pokud si rozklikneme totiž tu naší funkci a víme, že výsledkem té funkce by měly být tedy dvě čísla, respektive dva znaky v podobě čísel, a víme, že se to chová jako text, tak stačí na konci to vynásobit jedničkou. Tím, že to vynásobíme jedničkou, tak Excel sám se zachová tak, že to převede na číslo, vnitřně si to převede na číslo a jak vidíte, tak se to okamžitě zobrazí jako nepravda a také se správně zaktualizuje ta naše hodnota ve sloupečku pohlaví. Jakmile to stáhnu dolů, tak už vidím, že se mi to takhle nastavilo u všech správně. No a jak první tak poslední osoba už je v současnosti muž a ta poslední v rámci měsíce už také nezačíná nulou. Možná si říkáte, že to vlastně nebylo vůbec potřeba a stačilo přece jenom kliknout na tu buňku a nastavit ve formátu, že se jedná o číslo. Jo, tak koukejte. Jakmile si to rozkliknu, nechal jsem tam 0,6, to znamená stále je to ještě jako text, a rozkliknu si formát té dané buňky, respektive čísla, tak vidím, že všechny formáty, jsou ve stejném stylu, to znamená 0,6. Tak pamatujte si, že to jako smrdí. Jo, je tam prostě problém. Minimálně ve měně vždycky uvidíte, že je to 0,6 kč. V procentech budou vždycky určitě procenta. A tak dále. A tady to není. Tady v podstatě vidíte, že ve všech těch možnostech, které nám Excel nabízí, je stejná hodnota 0,6. Tedy Excel to neumí převést na jinou formu. Neumí ten formát změnit. A to z toho důvodu, že on s tím vnitřně pracuje právě jako s textem. A takže by nám to nějak nepomohlo a musíme to opravdu udělat tak, jak jsem vysvětloval. To znamená, vynásobíme jedničkou a pak už nám to samozřejmě funguje správně. Pojďme se podívat ještě na druhý příklad. Máme zde tabulku, kde jsme měli den, měsíc a rok a měli jsme za cíl udělat z toho jednotné datum. To jsme udělali, vypadá to naprosto v pořádku, použili jsme k tomu funkci concatenate, kde jsme si nadefinovali, jakým způsobem se nám to datum poskládá. Jenomže přišla stížnost, že v momentě, když jsme poslali takovýhle dokument, dejme tomu do Spojeného království, takže tomu datumu samozřejmě nerozumí, protože oni mají datum napsané jiným způsobem. Tak jsme si mysleli, že to samozřejmě zase převedeme. A ejhle, i tady je stejný problém. Vidíme, že ve formátu buňky jsou všechny možnosti stejně vypadající. Ona se totiž pro takovéhle případy nesmí používat funkce concatenate, anebo minimálně ne jenom takhle samostatně. Concatenate totiž je funkce pro skládání textu a tím jsme definovali, že bude vždycky den, za ním bude tečka, pak bude měsíc, pak bude tečka a na konci bude rok. Ale někdo to má třeba rok, lomeno, měsíc, lomeno, den nebo tam mají nuly na začátku a tak dále. Těch možností formátů, datumů je po celém světě hromada a je potřeba, aby to bylo tedy uložené ve správném korektním formátu. A na to se buď používá jiná kombinace s, té funkcí, s tou funkcí concatenate, anebo úplně optimálně, a to bych doporučoval, běžte na vzorce, tady datumové a časové funkce a je tady funkce, která se jmenuje datum, neboli date v angličtině. Ta se mě zeptá, kde je rok, kde je měsíc a kde je den. No a korektně z toho udělá datum, nicméně s tím rozdílem, že já si potom mohu definovat, v jakém formátu to chci, takže klidně, to může být napsáno tam, tady v tom dlouhém formátu, no a nebo samozřejmě mám možnost si vybrat v jakémkoliv jiném i národním formátu a ve formátu toho datumu. Tak to je pro dnešek všechno. Já doufám, že vám to stačilo. Pokud máte nějaké další otázky, co se týče převodu textu na číslo, tak klidně napište, ať už dolů pod video, tady na YouTube, nebo na náš Facebookový kanál. Děkuji a na viděnou. Tak a kam dál? Líbí se vám naše videa? Tak se přihlašte k odběru dalších, ať vám žádné neunikne. Můžete se u nás také podívat na další video, nebo nás podpořit na Facebooku. Děkujeme vám.